Tak jo, zdravíčka, mám tady nový update 0.3. Přidaných spoustu nových věcí, nový skill. Skill vlastně dělá to, že když jste ve vzduchu, tak zmačknete Alt a doletíte dál. Samozřejmě na ovladači to bude jiné. Za to, že to stojí jenom jeden Abyssar artefakt, to rozhodně stojí. Co je další novinka? Vaše vedlejší postavy. Jo. Teďka dokážou používat některé skilly jako vy. Jo, dokážou používat Action Force, což vlastně znamená tady tuhle ruku. Jo, na vyřešení hádanek a ostatních věcí, takže prakticky jste schopní s novýma postavama teďka dělat všechno, kromě hlavních misí. Na tím musí být pořád Cliff, ale jinak non-stop tady můžete hrát za Damien nebo Ongu, jo, takže to je úplně pecka, pokud vás už Cliff nebaví. Mě furt baví, mám na něm 400 hodin, takže zatím super. Ale už taky přemýšlím, že zkusím otevírat ty skilly od těch nových a vyzkoušíme i ty nové postavy. Co tam je dál? Jo, další věc, super věc. Ať jste ve vzduchu nebo kdekoliv, tak najednou se můžete portnout. Což předtím nešlo. Jo. Kdekoliv se můžete portnout, takže samozřejmě asi ne, když jste v boss fightu, ale jinak úplně v pohodě. To jsem neskoušel upřímně. Můžu někdy zkoušet. Co tu je dál? Jo, to, co mě nejvíce potěšilo upřímně, tak je nové nastavení toho, že si budete moct sundat nebo skrýt vybavení, které na sebe momentálně nemáte. Jo, počítat se samozřejmě, nebo takhle. V některých těch scénkách mi strašně vadilo, že nevidíte vlastně tomu Cliffovi obličeje. Takže v nastavení Language and Gameplay tady jste schopni si schovat helmu. Můžete si schovat čistě jenom ty cutscény. Nebo jenom ukázat v kombatu. A nebo non-stop schovaná, což upřímně teďka využívám, protože jsem toho Cliffa za těch 400 hodin viděl tak 3 hodiny. Jo, takže za mě super. Další věc, kterou dělá, že vám ukazují přímo tu zbraň, kterou máte nasazenou, takže už nemáte non-stop štít. Třeba když používáte 2 zbraně jako já, tak nemáte non-stop štít na zádech. Za mě super věc. Jo, nemusíte řešit věci okolo, které vás tam štvaly a nevypadaly dobře na té postavě. No, to jsou jako vzhledové věci, ale pořád super za mě. A jo, taky luk schovaný. Jo, pokud je nepoužíváte, tak je schovaný. Samozřejmě jak ho použiju, tak se mi ukáže, ale zase se mi schovou ty zbraně, které mám, které jsem měl u sebe. Ne, neschovou, mám je tady pořád. OK. Tak to funguje jenom tím pádem na luk. OK. A samozřejmě na štít a na obouručáky a na tyhle, jo, teďka použiju obouručák a ty 2 zbraně mi zmizí. Jo, už tady nemám. Jo, si použiju ty 2 zbraně, tak jsou tady. Jinak můj Rokosy Freddy konečně vím, jak vypadá v reálu, takže já jsem naprosto spokojený s tou helmou dole. Jo, co tu máme dál? Camp. V kempu jsou nové zdroje, nové úkoly, nové questy, které vám dají více materiálu a údajně prý i zajímavějšího materiálu, co se týká jako dropu. Další věc, že můžete zrychlovat až 4x rychleji scénky, které
jste předtím přetáčeli. Předtím to šlo jenom dvakrát rychleji, že třeba přišli jste k někomu, už jste tu scénku viděl, a máte jí dost, tak to šlo maximálně dvakrát zrychlit, teďka to jde 4krát. Světlo, které vlastně používáte na meči, tady tohle, ten odraz, tak byste měl vidět mnohem dál portály a prostě věci, které jsou na objevení. A tady tohle bohužel mám všechno objevené, takže pochybuji, že tady teďka něco zahlídnu. Teleport jsem už ukazoval, za mě parádní věc. Pak tu máme pucle, což se týká hádanek. V momentální situaci třeba jsou pucle, které jsou nahoře v Abyssálu a některé tam mají jsou 20 různých dílků, které jste neviděl, které pobrat a zkoušel se tam všechny různé věci, jak to udělat. Teďka by to mělo být lehčí, mělo by tam ukazovat, nějakým způsobem označit ty věci, které na tu hádanku patří, abyste ji vyřešili rychleji. Přidali údajně nějakou novou hudbu, nějaký nový song, co se týká travelu. Jak prostě běháte po mapě a hledáte věci, tak tam přidali něco nového. U zamykání bossů, vlastně jak se zamknete target, bojujete s někým, tak teďka jste schopni to dělat i na dálku, že se vám ten target nestratí, jo. Což za mě taky super věc. Já jsem ty targety nikdy nepoužíval, ale na ovladači to určitě využijete. Co tam je dál? Jo, tohle mě trošku zklamalo, ale jako bylo na čase to fixnout, ale jsem velice smutný. Je to... Mám vlastně ty naklejky dávali, když jste tam měl critical, tak vám ho dávali dvakrát tolik, jo, což znamená, že místo 4 jste měl 8 critical. Na plášti to samé, pokud jste měl na plášti crit, tak prostě taky. Jo, dávalo to víc, teďka to bohužel fixnuli zpátky dolů, takže už to dává ten critical, který je psaný. Jako samozřejmě bylo časem, kdy tohle fixnou, ale no, to ve mně to. Jo, na minimapě. Na minimapě teďka byste měli vidět chesty, když třeba otevíráte ty různé ty svatyně, tak vlastně tam jsou většinou schované 2 chesty, někdy i víc. Jo. A nejenom tam, ale samozřejmě po celé mapě, takže byste je měli vidět tady dole vlevo na minimapě, že tam něco je a pak už jdem přijít na to, jak to otevřít samozřejmě. Což je taky dost velké ulehčení, protože teďka jste to fakt museli hledat i klidně 2-3 hodiny a nenašli jste nic, jo, takže OK. Jo a ještě k tomu jeskyně. Jo, když prostě běžíte po mapě a i když jste tu jeskyni ještě neobjevil, tak by se vám mělo ukázat na té minimapě, že tam něco poblíž vás je. Takže teďka jakoby doporučoval hodně sledovat ty minimapky. Rozhodně se to vyplatí a nikdy nevíte, na co narazíte. No a poslední věc, co jsem si tak všiml, nebo co jsem četl, co vlastně dělali s tou hrou, tak celkově upravovali různé chyby a tady tyhle, takže jakoby kvalitu té hry a graficky samozřejmě danou a tady tyhle věci. Tak, což je dobře, že jsem to tom dělal, protože je tam ještě spousta věcí, které by se mohlo trošku doupravit. Ale tak, podle mě to zvládnou, dělají na tom pořád, takže za mě skvělý, nebo skvělé. To bude asi vše, jako kdyby jako jsem střelil ty nejdůležitější věci, co se toho peče týkají, pokud jako vás zajímá ještě něco navíc, úplně všechno komplet. To jsou takové maličkosti, ale já jsem si prostě vystřelil ty nejlepší, které asi nejvíce jakým způsobem ovlivňují tu hru, jo. Tak jo, končíme to video, zase nemá hodinu.
Uh, Mějte se zatím.